slzách nad ránem. Kolik planet se vyptávalo, kdy už se bát přestanem. Tak neměj strach, prý nemůžem to pokazit, tak neměj strach, už se smíme odrazit. Jezeň 2037, váš nový kolega Kovalský. Pečiškaj tě mě. Víte, co se říká? Že se těma měřeníma vytipovávají lidi, kteří jsou vhodní na árijskou rasu. Zpátky ke stvořiteli, což je jako hromadná reklamace. Kolik snů se vytratilo v tichém strachu dní? Kolik z nás se nevrátilo a půjde i ten poslední? Tak neměj strach, prý zahojí se každý šrám. Tak neměj strach, ztratit se prý